Dobrý den. Tenhle ten kohout je na nás zlej, ne Maty. Hát se nás bojí, on jde zpátky do koníku. A dívej se. On se bojí. A tady, tam ta bílá je Heduška. Ahoj Heduško. Všichni řekněte ahoj Heduško. Ahoj Hedu. Oni jdou zpátky, proč je už pozdě? Ne, já si jenom srandu. Oni se nás jenom bojí. Faj, hovna. Tady jsou sami hovna. To se hovna. To říká babička. Ještě tady má toho já neumím mluvit. Toho králíčka, no. Musíte ho pojmenovat. Napište to prosím do komentářů. Ani Rostomilák. Tak ahoj.